Tak dovolte, abych představila Martinu Krupičkovou, šikovnou výtvarnici a lektorku. Ahoj, buď u nás vítána. Taky zdravím a moc krát děkuju, že jsem dneska tady mohla být. Šikovná, protože až ukážu tvé výrobky, tak každý bude jenom žasnout. Můžu začít tak tím, určitě. Který... Martino, takovéhle věci vyrábíš. Mně to připadá pro mě, pro člověka, který není extra tvořivý. Věc, která je plná tolika námětů a jakože tolika věciček, kterých tady prostě je na tak malý kusku. Tak jako není to můj nápad, jako samozřejmě dneska se to učí na kurzech, říkáme tomu, nebo říká se tomu scrapbook, je to vlastně koláž z ústržků, která vlastně jakoby je to příběh, vždycky je tam nějaká fotka a je to vlastně něco, co by nám mělo připomenout nějaký okamžik nebo prostě nějakou milou osobu z rodiny, je to jedno. Ale prostě se skládá se to do takového příběhu, který víceméně člověk tvoří v danou chvíli. Nevím, já teda si nedělám dopředu žádný náčrtky, takže já se inspiruji vždycky fotkou. Takže já potřebuji vidět fotku, a pak mě ta fotka začne jakoby napovídat a najednou prostě se to tak jakoby přibaluje, nabaluje a vytvoří se z toho vždycky pak nějaký takovýhle dílo. No. Používáš fotky rodinných příbuzných nebo jen tak úplně náhlý fotky? Já teda rodinných příbuzných, ale musím teda říct, že mám i fotky od Tima Holce. To je člověk, který vlastně... vymyslel techniku ingoustovou, to se k tomu asi časem dostanem, plus tuto kombinaci s těma fotkama a on je trošku zatížený asi jako já na ty staré fotky. A vzhledem k tomu, že sehnat starou fotku a ještě, aby ta fotka byla jakoby hezká, takže to se dá koupit. Jo, takže když nemá někdo prostě někdo starou fotku, ona se dneska dá udělat nová, dát tomu třeba tu sepi barvu nebo černobílou barvu, ale nicméně jako možnost je to i koupit. A musím teda říct, že než jsem narazila tady na to, tak mě se ty domácí fotky nechtělo moc stříhat. Mně to přišlo takový, jako že jí třeba zkazím a už nemám ten negativ. Jo. Nicméně už jsem se uvolnila, tak jsem si říkala, zase ta fotka prostě v nějakém takovémhle výrobku vypadá jako jinak, než když leží v té krabici. Takže jsem chodila i po bazarech a scháněla fotky nejdřív po bazarech. Furt jsem nechtěla stříhat ty naše rodiny. No ale pak jsem si zase říkala, jako asi mám... s nima těma fotkama je co dělat, mám doma dvě krabice po babičce a je fakt, že tohleto trošku asi spustila moje babi, která mě teda opustila, ale bylo jí teda fakt 98 let a posledních 5 let bylo úžasných. Že jsme se tak nějak propojili, jakoby fakt, že jsme ani nemuseli si mluvit a fakt jsme cítili jedna druhou. A trošku mě mrzí, že jsem se jako nezajímala o babi dřív tak jako o člověka, o to, jak my to moc neděláme, nebo nevím, není to tak zvykem, že se člověk neptá, jaký máš pocity, nechtěla by si, řekni mi něco. A dneska lituju, že jsem se třeba té babičky na spoustu věcí neptala. A už to teda nedoženu, ale myslím si, že posledních 5 let bylo úžasných. A takže vlastně mi v té hlavě utkvěla a ty fotky... Vlastně jsem vždycky, když tu fotku mám, tak jsem součástí s ní ten daný okamžik. A tak si myslím, že je i škoda třeba na ty příbuzný, který už dneska nežijou, tak zapomenout, že je dobrý si je připomenout třeba v nějaký takovýhle koláži. Samozřejmě se to dá dělat s fotkama novodobejma, že jo? Ale já prostě si myslím, že tu historii by člověk mohl mít někde vystavenou, nebo je to taková vzpomínka prostě na nějaký zašlý léta. Jako třeba tvůj strejda, když jsi hrál na Indiána. Tak tohle je prostě můj strejda. Tak. Když mu byly nějaký 4-5 let, což mě přišla úplně fantastická fotka, se říká, že to je tak úžasný, takovej moment se prostě jako je škoda, by ležel v krabici. Tak jsem říkala, počkej, já strejdo s tebou něco udělám.
No a vyšel z toho Indián, ale ne, že bych to jakoby úplně plánovala, jo. Ale já jsem si říkala, to je úžasný ten pohyb. Mm-hmm. A ten výraz toho, mm-hmm. toho člověka, jako já říkám, no a to prostě se ve mně spustilo, že vlastně všechny děti jsou andílci, že jo. Ať zloběj nebo nezloběj. Takže vlastně křídílka jsou vyndavací a zas tam dací. Jo, podle toho, jestli zlobí nebo nezlobí. No, jo. Nebo můžou jít nahoru nebo dolů, třeba prostě jaká je nálada zrovna doma, jo. Ale prostě vyzdobit si nějaký okamžik z té fotky nějakým způsobem. A myslím si, že i třeba jakoby, i co se týče zavěšení nebo uchopení, nedávat to do klasického rámečku a prostě vymyslet kus klacku někde v lese nebo prostě kde se co najde i jako co dům dá, což je taky dobrý, že jo. Jdem do lesa, máme šišku, máme kamínek, máme prostě kůru, všechno se dá použít, takže všechno nemusí být z obchůdku a nemusí to zbytečně kupovat, jo. Takže pak to stačí, nebo i tadyhle třeba, jestli můžu ještě jednou ten obrázek. Úplně jednoduchá věc, normálně z papíru, z proužku se udělají korálky, jo. Jo, takže papír se nakroutí, slepí, protáhne a nějaký kuličky, co kde zbyly v nějakém šuplíku, tak se k tomu prostě přivážou a nemusí zase člověk nic moc drahýho nikde. Jo, takže, nebo najdem peří taky, já prostě, mi taky přijde, myslím, každý, kdo najde v lese peří, že si ho domů odnese, když je takhle od nějakého dravce. Jo. Takže proč to nepoužít tímhle způsobem? Ale samozřejmě pak jsou šablony, jo, vysekávací šablona, kterou než aby jsme stříhali, tak dneska nám to teda ulehčují tím, že vlastně se vyrábějí a prodávají takovýhle šablony, které vyrazejí opravdu jakoby silnou lepenku. Takže jsou jak šablony na tvrdej nebo vyšší papír, tak jsou pak třeba šablony jenom na obyčejný jemnější papír, a vyrazíte 1000 motýlků, já nevím, během sekundy a nemusí se to jakoby stříhat, což je pak úžasný, protože vlastně tím se nezdržujeme a to dílo je poměrně pak jako rychlejš vytvořený. Takže těch možností potom na to dotvoření, vlastně tam je to listí, že jo, takže úplně obyčejnou bílou čtvrtku si pocákáte jakoukoliv barvou, by se dalo říct, anebo se dají teda použít i ingousty, který se dneska taky nabízejí ve všech obchodech. Nevím, ta barevná škála sice není dneska tam tak pestrá, ale když se chce, tak se sežene všechno. Takže vlastně můžete použít i ty ingousty, nebo pak jsou vlastně takové barvičky jakoby na akrylové bázi. Tím se dá třeba přetřít opravdu jako dřevo nebo kov, jako třeba tady. Já nevím, tady to možná vidět, že tím vlastně vytvoříte jakoby fakt zašlej nějaký kovový prvek a může být úplně nový, to samý můžete dělat z knoflíků, nevím, z jakýkoliv, já nevím, drobnůstky, kterou třeba najdete fakt v šuplíkách, jo. Takže vlastně jenom využíváte pak těhle z těch možností na to dotvoření. Takže základ je fotka, no a pak tak trošku jako ten nápad, jak to skloubit dohromady. Ale vlastně se s tím pak dají vytvořit takový díla, který si myslím, že si možná i rád někdo pověsí do předsíně aspoň, nebo do pokojíku, a nebo jako dárek, je to úžasný, jo. A některý jsou i prakticky, tady taková... Jo, já se totiž snažím vždycky jakoby vymyslet, aby ta věc měla nějakou trošku malou praktičnost nebo nějakou záhadnost trošku, jo. Takže tady jsem vlastně jakoby vymyslela krabičku, kam se dá dát třeba tuška, nebo tady to ještě no a tohle je vyměňovací, jo. To jsou vlastně nasekaný tady tyhle cty. Mm-hmm. Jo, to je vlastně přes šablonu. Takže jako šablonou si vysekáme, kolik chceme, okýnek a vlastně si do každého okýnka můžeme napsat jakýkoliv vzkaz. Takže jako, já nevím, můžeme si tam psát, jaký máme nálady, nebo co je nutno koupit, a, nebo co komu kde dlužíme, tak jako si tam můžeme prostě ty nápisy jakoby měnit. Tím, že vlastně tady může být tuška, nebo já nevím, cokoliv. Ti motýlci jsou krásný. Jak jsi no a motýlci. Vyrobil? Motýlci to jsou razítka. To už taky koupíme dneska jako normálně v obchodech razítko motýlka.
Ale on takhle, když se na to šáhneš, tak nebo to tak vidíš, že je to strukturovaný. No, přesně. To je takzvané embosování prášek, embosovací prášek. No, to teď zrovna tady nemám. Nicméně se to razítkem obtiskne, přesype se to práškem a pak takovou horkovzdušnou pistolí se to zahřejvá a ten prášek se vlastně sleje do takového jakoby kovu nebo do takové týhletý jakoby plastičnosti, což je úžasný. No a pak se můžou vzít zase ty ingousty, stačí třeba štětečkem jenom malinko si namočit a vodou a pak si vlastně dobarvujeme toho motýlka, jak chceme. Mohla bys nám prozradit, jak dlouho si takovouhle věc tvořila? Ono to vytvoření, já si myslím, že vytvoření už jako takového je docela rychle. Horší je vždycky ten nápad. Jo. A já jsem strašně chtěla tohleto razítko, protože tenhle ten obličej je razítko. A to musím říct, že jsem tak dlouho se píděla, až jsem si to sehnala. Protože než by člověk ten obličej namaloval, tak by se asi léta trápil. Jo. A nebo z nějakých starých novin, a nebo, z antikvariátu. I to jde, no. Ale zase najít to, že jo. Což tohle je lepší, že nám to ulehčuje tu práci. No a já jsem strašně chtěla ten obličej. Takže když jsem ten obličej měla, tak jsem si říkala, tyjo, teď hned chci něco vytvořit. No ale musím teda říct, že když jsem ho viděla, tak mě se ty motýlci strašně vždycky líbí. Já říkám, mě by se líbilo, aby měla plnou hlavu motýlků. Takže jsem měla i razítko motýlků doma. Takže jsem vlastně si natiskala motýlky, vybarvila. Musím teda říct, že jsem je stříhala. Že teda nebyly vysekávací šablony. A nastříhala jsem ze staré knížky ještě motýlky pod to, aby byly takový plastičtější. Takže vlastně tím jsem začala tvořit tu hlavu. A pak jsem měla obrovskou radost, že jsem na jednom veletrhu v Dubči, který se prořádá, myslím, dvakrát v roce, což je úžasný, protože je takový výtvarný veletrh a fakt doporučuju. Jsou tam všechny možné techniky, tam teda vždycky hodně nadrváno, protože fakt ty lidi tvoří a vidí, že to baví. Jo. A mám hroznou radost z toho, že to lidi baví. Jo. Že mám pocit, že rok od roku je víc a víc žen, dokonce i muži se tam jakoby objevují, který prostě jako mají chuť tvořit a fakt tam jsou a tvořej a kupujou a prostě už se těší na to, jak zase asi taky budou někde něco tvořit. Takže tam já teda občas zaběhnu a hledám nějaký zase pro sebe věcičky. No a objevila jsem úžasný razítko v češtině, protože dneska ty razítka jsou všechny v angličtině. A já teda proti angličtině nic nemám, ale já si zase říkám, že ta čeština je krásná. A já jsem sehnala, je to teda český razítko, je to byl 1. máj, lásky čas. To je tady razítko. Myslím, že je i tady. Takže to razítko, když jsem viděla, tak jsem si říkala, no to prostě musím mít. To prostě jako se i hodí a to písmo, jakoby jak se kdysi psalo, tak všechno tak jako ladí s takovou s tím dávným časem, kdy byl ten klid. No, takže vlastně všechno tohle jsou razítka. No a tady třeba zrovna na tomhle tom je ta vychytávka, kdy prostě si můžete vyměnit. Já jsem tam teda dala razítko Monu Lízu, kdyby nebyla náhodou fotka, žádná jiná. Ale jinak jako aktuální kdykoliv tato, jo, tento obrázek. Tak a pak ještě jedna. Ta je pod tím andílkem. Takže andílka nevyrábíme, prosím, jo. To je jenom prostě možnost. Ale jsem taková jakoby obálka třeba na vzkazy. Jo, takže a může být teda i překrytej andílkem nebo čímkoliv jiným. Takže to jsou takový jakoby legrácky, no, který třeba i pobavějí. Tak teď to tam nemůžu dát. A odkud máš takový ty různý mašličky, zámečky, mušličky? Tak, ale to jsou takový, tohle koupíme, víceméně všechno koupíme. Různý antikvariát, ne, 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 jako normálně v obchodech pro výtvarníky, tam, kde se zaměřují na ten scrapbook nebo na ty mix media, tak opravdu jakoby ty drobnůstky seženete. A to se podává i u nás v Čechách? Jo. I u nás v Čechách. Na Mixmedia scrapbook. No, já teda zrovna taky jsem tady zrovna nevzala ty drobnůstky. Tady mám nějakou drobnůstku.
Jo, že se třeba prodávají takhle balený třeba jenom ciferníky. Mm-hmm. Dají se sehnat i kovový ručičky a teď se to dá samozřejmě i barvit. Takže vlastně zase těmhle s těma barvama různě se dají vytvořit patiny. Takže vlastně my si můžeme vytvořit úplně starý hodiny, jo, který zase přidáme třeba na nějaký ten obrázek a vlastně vytvoříme takovou plastičnost toho dílka. Jo. Mm-hmm. Takže těch drobností se jakoby sehnat dá poměrně dost. Samozřejmě celá dobrý je i nějaký, já si myslím, že dneska máme ještě furt v šuplíkách nějaký blbůstky, jo, který se nám nechtělo vyhodit. Já jsem to teda vždycky měla hrozně ráda. Vždycky moje babička nebo teta měli vždycky u jídelního stolu, já teda nevím, jestli si to taky pamatuješ, ale u jídelního stolu byl vždycky šuplík. Vím, takhle, no vím, vzpomínám. Ježiš, já jsem to tak milovala, že vždycky, když se dalo jídlo na stůl, tak jsem si sedla ke straně toho šuplíku a tam jsem vždycky jako hledala nějaký poklad. Vždycky tam byly tušky a karty a nějaký zápisník a v tom byly ještě takový jakoby drobný blbůstky, a mě to hrozně bavilo. Ale to si myslím, že možná každýho. Dneska už ty děti, jestli tohle vůbec nemají. Dneska ty stoly nemají šuplíky. No, ale byly i půdy, že jo, s kuframa a prostě tam bylo všechno možné a starý hračky a takový to haraburdí. A prostě takovej ten duch toho a teď člověk hledal nějaký ten poklad, že jo. A to se mi tak jako utkvělo v té hlavě a hrozně se mi to líbilo. Takže já takovýhle blbůstky bohužel v těch šuplíkách ještě někde mám. Akorát, že je mám tak různě rozházený. A vždycky říkám, už to vyhoď, jako furt se ti to tam jako hromadí, jo. A teď si říkám, no ale ono se to dá se použít, ono se to dá přetřít, ono se to dá nalepit, proč to budu kupovat, jo. Takže jako oni ty drobnůstky samozřejmě taky nejsou úplně z nejlevnějších, ale když se to takhle zase jakoby nakombinuje, aby člověk neměl strach, dneska fakt uděláte i z papíru úžasnou věc, jo. Takže prostě hlavně v tom nejsou žádný meze. Jako vlastně neexistují ani pravidla, což je prostě úžasný, jo. Tahle krabička mi připomíná, že dříve si babička vždycky sešila z pohlednic krabičky do šití. No, tak měla v tom různý věci, ponožky a šitíčko. Tak mi připomíná ty časy, kdy si sešívala z pohlednic krabice. No. Je to podobná technika? Je to podobná technika a abych pravdu řekla, já jsem na to skoro zapomněla. Já ukážu na kameru. Tu krabičku, protože sladko. Jak já pořád něco teda musím tvořit, aspoň tak nějak, jako abych... Tak jsem v jednu chvíli začala, nebo mě strašně bavila ta pryskyřice. Objevila se pryskyřice a říkám, že to je úžasný, to musím zase zkusit. No a nemám ráda malý věci. Dělám ráda, když ty věci jsou velký. Takže jsem sehnala takovejhle medailon, který se prodává prázdnej. A začala jsem si ho plnit koláží nějakou a pak se to zalejvá pryskyřicí. Ale na kurz to není moc dobrý, protože to schne skoro 30 hodin. Aha. Když je to takhle jako... Musel být další kurz. Takže to bychom nedali. Nicméně jsem si vyrobila pár takových náhrdelníků a hrozně mě to bavilo. A to jsem ještě, jako jsem nedělala tyhle ty bloky a takový, jo. Ukážem aspoň jeden, no, ten je taky pěkný. A jsem si říkala, no jo, ale ještě ten náhrdelník není moc hezký, do čeho bych ho dala. Takže jsem chodila po obchodech a scháněla krabičky. Žádná krabička mi nebyla dost dobrá, buď byla velká, malá, placatá. Prostě, nebo se mi nelíbila, jak byla strakatá. Říkám, tyjo, tak ale nějaký balení by to prostě chtělo. No až mě napadlo, tak si udělej krabičku sama, že jo. A najednou se to tak nějak potkalo a já jsem vyrobila krabičku a musím říct, že každému se líbí krabička vždycky. Ježiš, to je úžasná krabička, říkám, no. A dá se to ušít a vlastně kdokoliv si udělá jakýkoliv dárek, jakýkoliv, i kdyby to byl perník, jako perníkový srdíčko, tak se dá udělat z papíru krabička, zabalit a je to prostě úžasný, jo. Takže jako tak, no. A pak ještě tohle ty knížičky. To jsou takový jakoby diáře, nebo? Jo, to jsem, protože já mám ráda, když to má nějakou funkčnost. Nebo když tam prostě je nějaká ten vtip. Takže jsem si říkala, prostě zkusím inkoustovou technikou začít dělat prostě i desky těch bloků. Blok je vlastně úplně obyčejný, který koupíte dneska taky buď ve výtvarných potřebách, je většinou mají úplně takový ten nejlacinější z takového toho odpadového papíru. Má to tvrdý desky, nemusíte ani mít vazáč a sešívat si to, protože se to dá sehnat dneska ve vícero rozměrech.
A vlastně pak z toho jenom vyndám ty desky. Ale na ty desky teda si ty papírky vlastně dělám zvlášť. Já jako moc na ten papír úplně takovej začítou technikou ani dobrý moc saje a neudělá jako ten správný efekt. Takže vlastně pak si vlastně dá se nastříhat takhle ta velikost toho bloku podle toho, který se vám líbí a začne se tvořit nejdřív těma ingoustama, různě se to rozpíjí, nanáší. Ty ingousty se dají nanášet několika možnýma způsobama a ten poslední může být zrovna ten váš způsob, jo. Takže jako fakt nejsou v tom meze. Takže v tom je to úžasný, jo. Takže si vytvoříte jakousi strakatinu nebo prostě záleží co. A pak ji dotvořujete různě razítkama. Pak se třeba tyhle ty kraje se otrhají. Pak jsou, taky už teď zrovna nevidím, jsou polštářky ingoustový a normálně ingoustové jakoby, jak to mám, houbičkou třeba je, začerníte ty kraje. Takže vlastně vytváříte efekt jakoby ošoupanýho starého dojmu. Jo, že vlastně ten, není to úplně takový to čistý, jo, už to potom tvoří. A vezmete třeba hrot nůžkama a orvete to úplně, jakože to je zatrhaný, jo. A čím je to otrhanější, tím je to pro mě lepší, jo. Já to mám prostě, jo. A úžasný je, že nic nemůžete zkazit. A dokonce je úžasný i to, že vlastně tady třeba na tom už je vidět, tady jsem použila texturu té pasta, kterou vy protáhnete třeba přes, jsou takovýhle šablony. A ty, co na ty kurzy chodí, tak to znají. Ale prostě úžasně je to, že vlastně máte takovouhle umělohmotnou šablonu. Vlastně ji přiložíte na ten papír, natáhnete tam tu pastu nějakou kartou nebo prostě nějakou destičkou. Ale úžasný je to, že vlastně, když to je jakoby nedotažený, jo, já jsem třeba jednou pozorovala na kurzech, že třeba někdo se snaží úplně to jakoby přesně natáhnout tu pastu přes celý. Jenomže pak ztrácí takový ten efekt takový tý jenom náhodnosti. Mm-hmm. Jo, úžasný je ta nedokonalost. Ta prostě, kde je to někde míň, někde víc a je to jako třeba někde nedodělaný, tak vlastně o to je to lepší. Jo, což mě prostě, takže vlastně nikdo nemůže mít strach, že by vůbec něco mohl zkazit, jo. Což je právě úžasný. Pokažený, vypadá kreativně. No právě, a čím zdávně víc je to pokažený. Nedokonalý, tak tím je to vlastně dokonalý. No. Jo, takže prostě si myslím, že pokud někdo rád tvoří, tak se nemá čeho bát a fakt vytvoří všechno, co tady vidí za pomocí těch takových pomocníčků různých. A netrvá to dlouho, že jo? A může udělat úžasný dárek, nemusí chodit schánět a může prostě na míru ušít dotyčnému třeba něco, co ví, že by se mu líbilo. To samé ty bloky můžou se udělat i v pánském stylu, že jo? S nějaký rybář třeba, tak se tam pak může udělat zase nějaká rybí tématika. Jo, teď nám ještě, prosím tě, prozrať, takový kurz, ten trvá 2 dny? Ne. U tebe? Já, ne. Prostě jak je možno u tebe se ty techniky naučit, nebo ty tvořivosti naučit? Těch triků je furt hodně a furt přibývá, je pořád na nějaký další, jakoby přicházím, protože nic není nikde fakt daný, což je, jo, jako to je prostě úžasný. Můžeš si kombinovat, co chceš. Tam jde jenom o to, aby se člověk zbavil zábran. Ježíš, já se bojím, nebo já to neumím, nebo já to nedokážu, nebo prostě to je na mě moc složitý, to asi bych neuměla. Ne. Jako opravdu to dokáže každý, jenom se prostě nebát, protože tímhle s těma pomocníkama vytvoříme prostě cokoliv a vždycky to dopadne, si myslím, jako hodně dobře. Jo. Samozřejmě pak se to dotvořuje i těma drobnůstkama, jo. Ale tady třeba na to navlíknete kus nějakých zbytků látek nebo nějakých odstřižků od nějakých mašliček a prostě v tu ránu tady vytvoříte zase ozdobu úplně jako za nic, by se dalo říct, jo. Takže je to fakt
nebát se, no. Prostě nebát se a to zkusit a fakt potom člověk to může zkusit jedno a pak si to může už zkoušet třeba doma, že jo, já nevím, ale prostě nebát se to si říct, tohle já umím taky a ten dárek, když ho člověk vytvoří, tak má podle mě furt lepší pocit, když někomu dávám něco, co vytvořím. To rozhodně. Jo, než koupit bomboniéru nebo láhev, no to umí každý, ale zase, když třeba vím, i pro mužskýho bych třeba udělala blok, že jo, třeba na nářadí, nebo já nevím, na nějaký koníčky, jako, nebo jo, prostě nemusí to být jenom vyloženě dámská záležitost. Samozřejmě tady toho je víc na dámskou, ale... I tohle je hezky kreativní. Jo, tohle. No protože jak jsem zatížená na ty fotky. No. To ještě ukáž na kabel, fakt je to sladký. Krabičky jsou teda jako, taky to není můj nápad, jo, taky krabičky se prostě okoukaly. To jako musím přiznat, jo. Ale samozřejmě, co si do té krabičky už potom dáte, je se jakoby na vás. A tím, jak já na ty fotky pořád jakoby tíhnu, tak jsem našla doma prostě sešlost mý babičky, když byla mladá, takže jsem to vlastně rozstříhala do takové partičky před sebe. A nějak jsem to vytvořila do takové jakoby vzpomínky, kde jsem tady napsala, jsme s tebou na jedné lodi. Je to něco jako, že o čase, že jo, že jak čas plyne. Takže jako má to v sobě takovej, si myslím, pořád jakoby příběh a pak můžete třeba, nevím, tady mě napadlo udělat třeba přání do ruličky, že jo, tady normální párátko, který koupíte, tak jsem ho trošku jako zabarvila na veslo. A vlastně můžete tam napsat nějaký přání a pak to jenom třeba do té krabičky takhle jakoby vložit, že jo. Jo, takže to jsou takový dárky a hlavně ještě zaklapnete, jo. V tom je ještě jakoby ten vtip, že vlastně se složí a dáme jí do obálky. Mm-hmm. Takže může jít i poštou. No, takže to jsou takový sradičky, ale zase... Myslím, že když to bude stát někde na poličce nebo na psacím stole, že to fakt jakoby potěší, jo. No. Takže takovýhle blbůstky jako můžete teda se mnou vytvářet. Je teda možný takhle jakoby absolvovat jeden kurz, den, dva a tohle no, si osvojit? No, to člověk musí mít jaký v sobě trošku kreativity, nemusí? Já si myslím, že ne. Tam jde spíš o to chtít. Jako fakt chtít a musím, že to jako vím, že jdu dělat něco, co mě baví. Jo, jako pokud někdo řekne, to nebaví, mě se to nelíbí, no tak je to nesmysl, ale pokud někdo řekne, že já bych to chtěl a je tam to nadšení, tak se jako myslím, že to je jako všechno, co potřebuje potom dotyčný, jo, takže nebo dotyčná. Takže je to fakt jenom o tom chtít. Já jako ty kurzy zatím dávám na 4 hodiny, abych nevyděsila. Že třeba jako 4 hodiny je dlouho, ale oni ty 4 hodiny utečou tak rychle, že a já moc nerada jsem omezená jakoby nějakým od do. Takže já to chci dělat tak, že sice napíšu 4 hodiny, ale vždycky píšu, že je dobrý počítat s tím, že se ta tvořivá činnost může i prodloužit, jo, takže a tím, že zatím ty prostory tam mám, takže jako nikdo mě z nich nebude vyhánět, ty, co zatím mám napsaný, takže nechci, aby byl někdo ve stresu a aby si tam v klidu vytvořil to dílo a když už já většinou pak na ten kurz přinesu nějakou tu danou věc, nebo to vždycky dopředu jakoby vypíšu, že dělám na tohleto téma tenhle kurz, takže tam vždycky tu věc přinesu. A takže jako budem tvořit tu věc, nebudem tvořit žádnou úplně jinou věc, jo. Takže bude vždycky základ nějaký. Samozřejmě, jak si to se skládají, vždycky bude třeba tady nějaká možnost, že můžou dělat kytičky, mám tam vášky, jako, nebo můžem vymýšlet jako i lepit knoflíčky, jo. To už jako je vlastně na tom každém, ale vždycky vytvoříme prostě tu věc, kterou jakoby budu prezentovat, kde budem používat třeba část tu ingoustovou, což je vlastně tenhle ten spodek. Pak můžeme kombinovat to ještě jakoby s nalepováním nějakých těch jakoby detailů navrch. Jo, takže já si myslím, že ty 4 hodiny, když budeme fakt dělat něco podle té předlohy, by měly stačit.
ale pokud nestačí, tak když tam budeme 5 hodin nebo možná i 6 hodin, tak se jako nic neděje. A takže spíš jde jenom o to, aby byl člověk v klidu, nebo prostě, aby jsme se nestresovali, nám jede vlak a my musíme, protože to jsem zažila a holky byly pak, nevím, že se to začalo protahovat. A už byly takový nervní, že já jsem domluvila něco a já už musím a já bych si to chtěla dodělat, ale teď jo, a je to takový zbytečný. A zase je škoda, protože to dílo trpí, když se pak pospíchá. Takže spíš pak pohoda. Já dělám víkendy, takže vždycky v měsíci třeba hodím dva termíny, no, je to moje radost. Jo. Takže dělám to spíš jako z radosti a hrozně ráda jako bych objevovala díla druhých. Takže jako tak. Takže spíš mě to těší a hlavně člověk se od toho odreaguje. Myslím si, že to je úžasná relaxace, že vlastně člověk fakt vypne. A je to dokonce i důležitý, aby vypnul. Protože pak přichází i taková ta tvořivá intuice. Rozhodně. Jo, takže a fakt je dobrý, já mám, jak kdy mě naskakují intuice, jo, nebo takový ty tvořivosti. Mám třeba dny, kdy vím, že nejsem úplně v klidu a nedokážu najednou, a teď vím, že bych chtěla něco vytvořit, nejde to. Jako fakt to chce úplně z té hlavy vypustit, jo, a teď a tady prostě tvořím a chci vytvořit něco jakoby hezkýho a zapustit se do toho a vždycky si dát tomu nějaký téma. Nebo prostě, já nevím, každýho inspiruje něco jiného. Mě inspiruje fotka. Jo, ale pak třeba si potřebuju prolistovat, nevím, papíry, jo. To jsou třeba, když nebudeme dělat tou ingoustovou technikou, jako ten podklad, tak můžeme používat papíry, které se zase prodávají. Úžasný papíry. Mm-hmm. Já jsem, tady musím říct, teda fakt toho Tima Holce, je to Američan, tak mu tu a k reklamu tady je snad nevadí. Ale já prostě miluju tenhle starý styl. Mm-hmm. Ale neříkám, že bych každýho chtěla tlačit do starého stylu, jo. To jakoby určitě ne. Ale prostě jeho jsem si musela koupit, tyhle jeho papíry, protože z těch já jsem prostě unešená. To je prostě jakoby bomba. Takže vlastně tohle nám ulehčuje to hodně. To se vlastně dá koupit v Čechách. Jo, to se dá koupit. Buď se dají koupit bloky celý, anebo hodně se prodává jednotlivý listy. Mají toho hodně, fakt hodně k výběru. Jo, takže tam jsou prostě možnosti, já jsem z toho byla teda taky unešená, takže to už je zase trošku něco jiného. Tady ještě ukážu, takhle možná na kameru, ale zrovna... Jo, v různé. A ještě jsou, tohle je dobrý, že vždycky jsou tam papíry, které se k sobě hodějí. Mm-hmm. Jo, takže akorát trošku je mi někdy líto, když do ten papír mám trhnout. Mm-hmm. Protože oni se různě trhají a vrstvějí. A takže z toho mám trošku, vždycky říkám, no, tak trhnu, no. Ale pak ten výsledek je dobrý, jo. Takže pak jsou možnosti i prostě já miluju přírodu, takže já mám ráda takový tyhle ty přírodní věci a i barvy, ale pak teda i ten starý styl, no a snažím se to i nějak kombinovat, takže těch papírů je hodně. To jsou třeba ty jednotlivý papíry, jo, který se dají koupit a každý si vlastně vybere to, co se mu líbí. Jo, někdy bývají i oboustranný, někdy jsou jednostranný. Jak prostě ty obchody jsou s těma výtvarnýma potřebama, pojmou těch technik hodně a není to jenom prostě na tohleto tvoření, tak nikdy tam ta není až tak úplně ucelená řada. Ale když se chodí, tak se vyďobe. Prostě to chce kreativitu, fantazii. Pohodu a radost z toho. Určitě. Že? A fakt se dá i z mála. Já třeba, než jsem si to vlastně začala sama, jako jsem si říkala, tak já si to jako prostě zkusím, ale nechci si to zkoušet jenom na papírku, který někam založím. Takže vlastně napad ten blok, tak jsem říkala, co když to nalepím na ten blok, tak ať to má nějaký smysl. A já jsem měla tenkrát, vlastně jsem si koupila těhle z těch ingoustů, to je asi 6 jenom. Jo, nějakých, tak jsem říkala, protože ono to taky teda úplně není nejlevnější, ani ty barvy a teď, jak nám jdou ty kurzy nahoru, tak se to promítá teda do všeho. Nicméně prostě jsem si koupila a říkám, tak já si to zkusím. No a musím říct, že jsem s 6 barvama vlastně začala, ono to většinou vidět tam do těch zelených. Vytvořila vlastně jakoby třeba ten velký blok, ten byl snad jeden z prvních. Jo, ale
A vlastně tady trhnete zase kus nějakého takového papíru, který se vám hodí, tak se to je zase jakoby utržený, nalepený, stará krajka, výsek, písmenka, prostě šablonky, razítka. Jo, a prostě máte krásné dílo. Já děkuju, ale myslím, to že tak? Každý, kdo přijde a chtěl by to zkusit, já věřím tomu, že opravdu s tímhle bude odcházet. Jako, a není to, já si myslím, že se to za ty 4 hoďky dá. Jo. Já už třeba, já jsem sem dala kůži, takže občas dělám to, že jako bonus dávám kůži v ceně toho kurzu, jo? Protože ono to fakt vytvoří takovej efekt, jakoby fakt jakoby možná knihy nebo takového toho starého bloku a fakt mě se furt tady šahá, že jo. Samozřejmě se tam dá, já jsem to zkoušela nalepit i látku, taky to není špatný, jo? Tady ta lněná nechat jí takhle otrhanou, takže to vypadá taky jak takový stoletý. Jo, a nebo pak se teda ještě vyzdobujou zadní stránky, třeba zase jenom těma papírama s tím, že třeba zase tady trhne, tady je vlastně obálka, nebo bychom to jo, že tady je prostě prostor a zase si tam můžete zastrčit nějaký vzkaz, nebo nějakou fotku, jo, že to má, a vlastně to je jenom z těch papírů prostě, a vytvoříte vlastně desky úplně úžasného bloku, kam si můžou psát, já nevím, citáty, co mám koupit, nebo co mě kde. Deníček? No, třeba. Já jsem si ho někdy nedělala, ale vím, že píšou si deníčky. No. Ještě dneska dokonce. V dnešním světě, v dnešním době tak píšou ono možná deníčky. Pak, když leta uběhnou, pak se člověk třeba i rád jako možná pročte. No. Protože já teda musím říct, že já si moc věcí nepamatuju. Já mám hodně takový, já jsem říkala, ty se hodil, ale mám kamarádku z mládí a ona si pamatuje všechno, což je úplně úžasný. Já vždycky říkám, a ona říká, pamatuje si tenkrát, jak jsme byli tam a tam? Já říkám, no pamatuju, jen tak mlhavě. A ona mi to řekne celý. A ona mi řekne, kolik bylo hodin, kolikátýho bylo, jaký bylo počasí, co jsme měli na sobě, co jsme, já říkám, ty, a ještě, že tě mám, ty jsi moje chodící knihovna. Takže jako musím říct, že když si to někdo zapíše, tak chápu a ono to potěší, protože já fakt někdy si na některé věci vůbec nevzpomenu a pak říkám, ježiš, to bylo úžasný, máš pravdu. Jo, takže dá se u toho i kecat takhle, víš. No. Mně to právě napadlo, že to je, jak se dříve drhalo peří. No, že prostě... Že vlastně ty ženský se seběhly takhle kolem stolu, drhali a u toho kecali, takže... Takže vlastně celý ten kurz tak propovídáte a protvoříte. Tak. No to je úžasný. Jo, takže Martino, prostě dají se tvořit všechny možné. My ti děkujeme za velmi inspirativní povídání. I mě samotnou se teda neuvěřitelně nabudila. Říkám si, proč taky občas člověk by nemohl sám něco vytvořit. Tak každý tvoří každý jinak naladěn. Určitě, ale tak jako už jenom to, že pořád někam spěcháme a no. Ty víš. A je čas občas se zastavit. Tak, občas je dobrý se zastavit a říct si trošku ten čas malinko, nebo se aspoň rozpomenout na minulost a na chvilku se do ní ponořit právě třeba tou tvořivostí a nebo jenom si tak zaspomínat. Ty vlastně u toho i vzpomínáš. Jo. Fantazíruješ. Jo, všechno. Jo, člověk má potom se mu tvořit takový nějaký, jakoby se jakoby dostane do té staré doby a někdy třeba, když takhle vidím baby, jak byla, jako byly mladý a jak si užívali a hráli na kytary a jde mi z toho takový ten klid. Já nevím, já jsem tam nebyla, jo. Já to tak prostě jenom cítím, že ta doba nebyla tak hektická. Takže nevím, asi mě ty staré věci uklidňujou a jakoby zpomalujou a fakt na tom pracuju, takže jako... Dělám tak, jako abych se nedostávala do stresu a tak. Takže já doufám, že to i další, tak zase další natchne a taky se budou chtít zastavit a zazpomínat. Tak jo, moc děkujeme. Já děkuju moc, opravdu. Děkuju, vůbec jsem nemohla si vůbec představit, že bych tady mohla sedět a něco tadyhle takhle povídat o dílech. A já jsem ráda, že jsi nás obohatila, opravdu. Tak je to vzájemný, já se obohacuju taky zase. Tak děkujeme. Tak jo, děkuju. A mějte se. A buďte tvořiví. Tak. A plný fantazie.